Ahoj, dobré ráno. Takže dneska je středa a já jdu zrovna do práce. No a po práci se chystám na jarní bulgarský bazárek, takže vás tam vezmu s sebou. Ahoj, tak já už mám po práci a právě se jdu podívat na bulgarský bazárek. Takže jsem docela zvědavá, jak to tam bude vypadat a jestli si tam třeba i něco koupím. Jsem na cestě domů, na bazárku to bylo zajímavé, ale nakonec jsem si nic nevybrala. Potom jsem ještě byla na kafé s kámoškou, no a teď už jdu domů. Tak se mějte, ahoj.